Přátelé, já vás vítám u mě v podcastu, kam přijal pozvání náš nejlepší šipkař, Kája Sedláček. Ahoj, ahoj, Kája. Na ty všechny zdraví. Dneska se budeme bavit o tom, co Kája dělá, nedělá, co by chtěl dělat nebo mohl dělat. Zodpovíme nějaký dotazy, aby to nebylo nudný, tak trošku probereme i mimo šipkový dění. Takže Kájku, co děláš teďka po tom, co bohužel přišel o kartu? No, snažím se, aby tu kartu dostal se na zpátek. To znamená, tvrdě trénuju, připravuju se na nadcházející turnaje, z kterých se dá těžit finance do žebříčku. A samozřejmě věnuju se i vlastní práci a věnuju se i rodině, takže takový běžný život. Takže práce dost. Nenudím se. Nenudíš se, to asi nikdo. Jaká je nejbližší příležitost nějako? V jakém turnaji? V reálném čase za dva dny odjíždíme do Maďarska na 4 kvalifikace na European Tour. 2 až 5. A na to je potřeba se pořádně připravit, protože samozřejmě každou kvalifikaci postupuje jenom vítěz. Ale už to stojí za to, protože i jedna vyhraná kvalifikace ti garantuje vlastně finance do žebříčku a už z toho plynou další výhody. A jedeš sám na kvalifikace nebo? Jedenáct celá banda přes Romana Veneckýho, Sašu, Majka Šmejdovýho, Davida Rosího atd. Myslím, že tam bude minimálně 12 kousků. 12 kousků, tak to bude. A čekáš, že vyhrajete nějaký kvaldy, nějaký? Nebo u koho vidíš krom sebe nejvyšší šanci? Tak samozřejmě ty šance tam jsou, já si myslím, že jako pro všechny jako vysoký, protože je to turnaj hraný, bývá na 6 vítězných legů, možná bude na 5, nevím, jak to bude přesně, ale ty šance tam pro ty hráče jsou vysoký. Já vím, že Saša umí zahrát skvělý šipky, Roman umí zahrát šipky, to samý samozřejmě Mike i ten David, prostě to jsou hráči, kteří už ty šipky hrají nějaký pátek a když se jim to sejde, tak jsou prostě nebezpečně to trčí. Já bych asi zodpověděl nějaký první dotaz, který tady mám. Ahoj, rád bych se Karla zeptal, jestli někdy řešil nějaký šipkový úraz, například přetrhané šlachy, zápěstí a tedy případně z čeho a zda to bylo z přetrénování, špatného stylu odoru. Jak to následně řešil? Řešil jsi to někdy? Tak musím zaklepat vyloženě takovou nějakou zapeklitost, ne maximálně, že jsem měl natažený tady před loktí, ale to ne z přetrénování, ale to je právě z toho, že netrénuješ, pak tam jak blbec lezeš na 3 hodiny a druhý den můžeš jdou rukou. Klasicky. Prostě takže nějaká posilovna nebo něco, nějaký cvičení, dá se tady to pro... Je dobrý se protahovat. Já říkám, chodím standardně, se snažím dvakrát týdně chodit plavat, dvakrát týdně cvičit, takže prostě musíš mít nějakou i trošku kondičku a abys byl trošku jako rozhýbaný. Je to dobrý, pomůže to. A co se týče šipkařů, třeba jako na té vyšší úrovni, prostě Garmin Brazil, to tak asi vidíme, co to je za člověka, že to je taková typická svalnatá postava. Ale třeba Michael van Gerwen, Peter Wright a další mají nějaký tým jako, nebo chodí jako cvičit. Bavili jste se o tom nějakou? Já neříkám, že chodí úplně cvičit, to se i na těch postavách je trošku vidět, ale rozhodně mají tým, který ti poskytuje od doktora přes nějakého maséra, terapeuta možná, a ten tým je prostě už opravdu široký. Můžou si to dovolit to prostě dávat, takže to využívají, takže tam spíš nějaký takový masáže a tady ty věci si myslím, nikdy jsme se o tom nebavili, takže nevím jako přesně. To byl tady taky dotaz ještě, jestli tady v těch týmech, jestli to je závislý, protože ty jsi pod MDA agenturou. No. A jestli tě jakoby agentura je schopná tady to poskytnout, nebo to je vlastně na každém hráči, jako jaký tým si udělá, jaký samozřejmě asi dokáže zaplatit, popřípadně jestli ti s tím ta agentura je schopná pomoct, to já nevím, psycholog, protože ty jsou hlavně o hlavě. Co se týče třeba konkrétně toho našeho týmu, tak je to vyloženě o jedincích, co si prostě vyřídí, nebo nějaký takový nadstandard. Já si myslím, že to je trošku nadstandard, tak si prostě dopřávají sami jako osobně. Je tam volná ruka, ten tým je hlavně o tom samozřejmě umožnění nějakých
exibiční her, možná nějakého trénování a toho takového týmového ducha a zařizování těch důležitých věcí organizačních. Takže vlastně to funguje tak, že takhle nakazují ti, kam třeba musíš jezdit, kam můžeš jezdit, kam bys měl jezdit, nebo tak byl taky dotaz, jestli můžeš požádat o pomoc toho psychologa. Jaký je zázemí té agentury, jestli máte, nevím, nějaký srazy třeba jednou měsíčně, nebo jak je to, nebo jestli to je teďka všechno online, nebo jak je to tady v té době? Bylo to hodně online to řešení, ale samozřejmě je možnost, když seš na těch ostrovech, tak samozřejmě bydlíme většinou pohromadě, chodíme na snídaně, na večeře, na pivu společně, no, takže prostě v rámci té agentury, takže to je jako super, na tom turnaji taky sedíš vlastně u jednoho stolu a snažíš se získávat informace a různý rady od nich jako od zkušenějších hráčů, takže i to je prostě jako superový takovýhle zázemí. A funguje to tam jako tady to sezení toho jednoho stolu dobrý v rámci agentury a třeba jako na čepouknu, že tam všichni sedí nějak tak po kupě, takže dáte si pivko, přijde, já nevím, v Pétě v Rajtu, jak říkáš, nebo Pepíček, kde jsou za, nebo někdo takový se neprohodí řeč, nebo si tam každý ten hráč jde takovou tu svoji, jako někde v rohu. To bych řekl, že je prostě opravdu kus od kusu, většina těch hráčů je společenských a prostě už tam jsou takové různé skupinky právě, ať už podle těch zpřízniců z jedné agentury řeknu, anebo prostě letitej kamarádů, tak je to trošičku jako tam rozházený po tom sále, ale bývá to, že to je furt jako stejně, no? Ale samozřejmě kdykoliv, kdokoliv jde okolo, tak samozřejmě pokecá, pozdraví, jako je to hodně přátelský, tam pár bubáků, výstřevačem svět, který tam opravdu sedí někde schovaný v koutě, moc tohle nevyhledává, radši prostě trénuje a soustředí se, je to takový jeho prostě, dá se víc už letitej postup a on se prostě soustředí sám na sebe, na ty své šipky, na ten výkon a nepotřebuje k tomu tam prostě rozhazovat rukama od stolu a šklavice pitomem vtipům, což mě třeba samozřejmě vyhovuje v rámci toho uvolnění. Jo, samozřejmě. A je to jakoby starší hráči, že jsou třeba už takový odvázanější, nebo jsou právě takový jako, že jsou bokem a pak takový ty mladý éra, jako jsou takový víc společenství. Já bych řekl, že to ani o tom věku není, že to je opravdu jenom člověk, naopak ty starší, jak říkáš, ty starší bývají se mají ještě daleko větší sranda a trošku tam je i znát, jaké hraje, protože je hodně Holanděnů, tak ty zase jsou jakoby spolu hodně. Jo, to jsme viděli, když byl covid, jak se tam nakazili Holanděni, to je velká parta. Takže ty mají taky takový, to, ty jsou takový hlučnější, ale jinak to je prostě říkám takový fakt kamarádský. Takže tréninky tam je v agentuře, tuším Daryl Garney, pak tam je Ricky Evans. Jakoby SO největší, je tam Ricky Evans Rapid, je tam Jimmy Hughes, vynikající taky hráč, je tam James Wilson, je tam William Borland, který trefil devítku na mistrovství světa, mladý kluk. Já jsem si vyhledal, že v roce 2013 byli v MDA Promotion hráči jako Simon Whitlock, Raymond van Barneveld, Bobby George, legenda. A takhle, jak je to pak třeba přechod k jinému promotérovi? Jako když máš, protože ta MDA, ale já nevím, jestli jakoby velká, malá, nějaká, jestli to je nějaký základ, a pak si tě třeba, když přijde někdo a hele, chcem tady zlý hokáju, do jiné agentury. Jasně, tak určitě tam probíhají nějaký takovýhle, řeknu, zákulisní lasa, že prostě ten manager z té jiné agentury za toho přijde a zeptá se tě, jak jsi spokojený. Jo, po případě, když o tebe má zájem, tak určitě s tebou jedná tím stylem, jak prostě přijdeš k němu. A je to mě, že se řekl, jo, o penězích. No jasně, určitě o tom právě, co ti je schopný ten manager nabídnout. A je to třeba, nevím, teďka řeknu době lepší ubytování, nebo nějaký lepší dopravy na turnaje, nebo v čem je to? Já si jako musím třeba teďka u toho NBA, že máme prostě to zázemí a ten servis jako na velice dobrý úrovni. Hotely většinou se stejně na jednom, dřív to bylo normální, že prostě to i to PDC si to žádalo, že kde se hrálo, tak tam byl hotel a ty hráči museli být doslova ubytovaní na tom hotelu. V době covidu já jsem to dva roky bohužel nezažil ani jinak, že jsme byli furt na jednom místě. A teďkom třeba nemusíš být určitě na jednom místě, ale
zase je to u těch lidí, když seš ty partě, tak samozřejmě je to lepší tam být na jednom hotelu, protože je to paráda. A ještě jenom poslední otázku k agentuře. Jak je to s tím, když teďka jsi přišel o kartu, tak máš tam nějaký, že třeba do roka ji musíš získat, nebo pak se s tou agentura rozloučí, nebo ti bude podporovat, nebo jako do nekonečna, nebo pak si sednete? Dobrá otázka. Je to tak, že mě vlastně smlouva končí, já myslím, že někde květen, červen, že jsme podepisovali, měl jsem 3letý kontrakt a co jsem se bavil s manažerem, tak vlastně bavili jsme se o prodloužení, takže nepočítá zatím s tím, že mě jako výkop nebo něco takového, takže což jsem samozřejmě rád a počítám, že naopak, že ještě prostě zamakáme a vyhoupneme se zpátky do sedla. No já když se o tomhle bavíš, tak musím říct, že prostě když jsem tu kartu vyhrál a dělal jsem nějaký první rozhovory, tak jsem prostě říkal, ty jsem perfektně načasovaný a oni jsem to nevyhrál, já jsem to teďka už to mám prostě zase nějak pošéfovaný. Je to paráda, no a odehráli jsme 4 turnaje a vlastně přišel covid a po 2 roky to byla asi nejhorší sezóna, nejenom pro Šipky, ale celkově. Takže já jsem tam přišel strašných turnajů, více než 20 turnajů v Evropě, tur, který se vůbec neodehráli, 2 český, který bych hrál samozřejmě určitě a podobně, tak já si myslím, že za normálního provozu bych tu kartu prostě byl schopný uhájit. Což teďka uteklo prostě opravdu to mistrovství, což je pro mě samozřejmě škoda, ale jako říkám, že se nebourám, mám čas teďka si poladit nějaké věci okolo zase ještě a potrénovat, zlepšit to a vlítnout na to znova. Jsi vlastně o kartu přišel, když byl 65. tuším, nebo já myslím, že mistrovství, že jsem spadnul třeba 68, 68, 69. A tam to bylo asi o 2,5. Ne, to potřeboval bych se dostat na to mistrovství, což bylo 7,5 tisíce liber. Kdybych se dostal na mistrovství, tak nemusel jsem ani vyhrát zápas, měl bych stejně jako Mazo, který poslední tu kartu uvájil na 64. místě, měl bych s ním stejně, ale byl jsem lepší v pro turu, takže bych tu kartu měl já nebo. Takže vlastně díky finále, jo, který jsi prohrál Romanovi, pamatovali jste se nějak o to, nebo jaký máte vztah, jako, ale neprobíhalo tam takový lebenit, jo? Ne, tak samozřejmě chtěl jsem zavraždit, ale nedovízu ani domů, ale tak to už mě pak přišlo. Ale vidíte ve stejné části východní pomalu, byste měl blízko? Ne, tak víš co, je to prostě sport, jemu se povedlo to finále, mně se nepovedlo, jemu se povedlo hodně a prostě mě porazil, to je sport, no škoda, že to pro mě má takový fatální následky, ale ten život je dál. No právě, kdyby to bylo jenom tady pár jako nějaký body nebo něco, ale to zrovna přijde o kartu po sezóně. Na druhou stranu, tohle už byla taková ta záchranná varianta, no samozřejmě člověk si řekne 7,5 tisíce za ty 2 roky mohl taky nahrát prostě někde jinde, víš, jo, snažit se. Tohle to byly tam prostě ještě takový blbý zvraty i v tom soukromém životě, takže prostě nebylo to úplně ončo, ale říkám, já jsem byl ve finále, já jsem spokojený, já jsem si dokázal, že ty Šipky zkrátka jsem schopný hrát místama prostě perfektní, konkurovat, porážet ty nejlepší hráče. To jsme viděli, Rob Cross. A zkrátka je to o tom, o ty utrkanosti, člověk se samozřejmě za ty 2 roky cítí daleko jináč, než když tam opravdu začínal, ale ta kvalita jde prostě nahoru teda každým rokem, no to je prostě, to je neskutečný. Takže teďka jediná možnost, jak kartu získat zpět, jsou Q School. Jsou dvě možnosti, samozřejmě Q School je jasná, každoročně v lednu, anebo kdyby se jeho zadařilo, měli jsme možnost hrát ty kvalifikace na European Tour, co nejvíc jich vyhrát, nadělat tam dobrý výsledky, dostat třeba na mistrovství světa a jsi schopný třeba těch 45 000 nahrát tady toho, tak tu kartu dostaneš. Takže se tam dostat do PDC, jako to udělal tuším Ratajský, který mu vyžděl nebyl a dostal se tam právě přes zmíněný European Tour, když tady vlastně on tenkrát ty 2 roky, nebo ten rok vyhrál myslím, že 11 ze 13 kvalifikací. A i tam na těch European Tour zahrál prostě pěkný Šipky, plus se dostal na mistrovství a tu kartu získal vlastně tímhle způsobem. A co si myslíš o takových hráčích jako třeba Daza, který jako v BDO byl prostě top hráč a teďka jako poslední rok je to. No ale tak Glenn je prostě jeden velký případ toho, že jednu chvíli seš na absolutním vrcholu a pak prostě se něco někde zasekne a
a spadneš doslova hubou do bláta. Samozřejmě, já když jsem viděl tu jeho podzimní a už jako končící sezon, ty poslední turnaje, jak on se tam trápí, jak prostě není schopný pořádně trefit číslo a opravdu byl jsem svědkej, že i ukončil prostě po dvou legách ten zápas, ukončil, když za to je nějaká sankce, tak prostě odešel od toho z breaky. Jako už to prostě nejde. Prostě v tu chvíli byl úplně rozložený, protože nepovedla se mu samozřejmě Premier League, že nevyhrál zápas a i na těch Players Champions. A přitom jako na začátku, co se tam dostalo, to bylo rozjetý pěkně, to bylo jako by, že... Když přestoupil, tak vlastně měl krásný úspěch, měl semifinále na Match Play, měl v Premier League, myslím, že vyhrál vlastně Premier League, dokonce, když on byl vítěz. No právě, jako až pak najednou, jako jestli zlo nesli. Někdo říká, že měli i COVID, že se na tom podepsal, že byl nemocný od té doby jako to, ale spíš to takový jako psychický, že... Když to nejde, prostě, to nejde. No a ty se začneš v tom utápět a samozřejmě ty hráči tam jsou dobrý a i když tě už toho politujou, tak na tom terči prostě tě smáznou. No, a jako mimo tak já jsem koukal, že on hrál tuším s Dimitri van den Berkem a ten jako by, že ten ho smáznul teda taky, ale pak jako říkal v tom rozhovoru, že jako že ho lituje nebo že no, podpora, jasně. Takhle funguje ta podpora i jako by mimo terči jako upřímná, jasně. Nebo to je takový jako, já, ale jako je to dobrý. Já asi jako od koho u Dimitriovi tomu úplně asi nevěřím. No, a navíc oni jsou parťáci taky v týmu, že jo, takže... No jako právě mi to přijde, jako takový to, no ale prostě tam jedeš sám na sebe, no, takže jako říkám, můžeš podpořit, můžeš ho politovat, a to jediný byl by si sám blbej, kdyby se jako řeknu blbej nechal vyhrát, no, tak... Ne, to je to, jako nemyslím, ale spíš, jako jestli taková ta... jakoby snaha jakoby mu pomoct morálně se jako fakt upřímná, jako že ty lidi to fakt jako mrzí, nebo to být na ten Dimitri jako mladý, ale tak ten jakoby... Jako na většině hráčů to prostě bylo vidět, že to fakt s nimi prožívá, jo, že to opravdu, protože to se musí, myslím si, stát pro každému takovýhle propad hrozivý a pak se z toho jako cesta vedá blbě, ale zase když to zvládne, tak si myslím, že zase bude jako ještě o level brutálnější, protože by jeden čas předváděl ty šoky fakt fantastický. No, no. Myslím, že pak jakoby tady o to je fakt třeba ten psycholog nebo něco, nebo to je o tom to jako přeházet. Ale myslím si taky strašně individuální, někomu pomůže, když bude chodit tu takovou terapie a někomu pomůže, když se na to měsíc vykašle, dá si pauzu prostě, vypustí, trošku tu hlavu zregeneruje a pak prostě do toho vlítne znova. A někomu nepomůže nic taky, že někdo se prostě už nikdy nevrátí v takové osobní formě. To je strašně prostě o tom individuálním jedinci, který ho teda postihne tohleto. Když se vrátím ještě k té Q-School, byl dotaz, kdy doporučuješ jít na Q-School, až ti nebude líto jakoby peněz třeba za startovní, dáme tuším 500 liber, jestli se nemělím, nějak takhle. Kolik pak stojí účast na turnajích, kde máš startovné v rámci Q-School jakoby zdarma, protože to jsou tuším ty... To jsou právě ty kvalifikace na tury. Na kolik tam pak vyjde, bych jako řekl, že bych mám 65 euro je, myslím, že vlezný na tu European Tour, na tu kvalifikaci. A takový ty věci jako okolo, nevím, dobrý, tak vy jezdíte ve více rolinech, tak nějaká cesta, ten hotel, na kolik to tak vyjde ten víkend nebo ten prostě... Ale to nejsou velké položky, to si myslím, že... Já vždycky říkám, na to Q-School jede hráč, který jako to myslí prostě s těma šipkama vážně a jezdí tam třeba lidi, kteří si to chtějí jenom vyzkoušet, jaký tam je prostě prostředí, jaká je ta kvalita, jaká je ta organizace, tak samozřejmě taky, ať klidně jedou. Je to samozřejmě 500 liber nebo 500 euro, 450 liber, tak je prostě jako balík rádoby, ale když pak chceš hrát a chceš hrát právě ty European Tury, kterých je normálně 13, tak prostě 13x65 je víc ještě než to startovní do ty Q-School, takže se ti to vrátí už jenom na tomhle. Takže to není jakoby, že to máš zdarma v rámci toho, je to vlastně, když jsi na Q-School, tak máš možnost se zúčastnit těch, ale není to jakoby startovní zadarmo tam, ne. Jak se já v lidi myslelo. Jak se ti líbí nový formát Q-School nebo hrá doby 2 roky, tuším starý, že se vlastně na finálovou část rozdíluje, ty jsi byl vlastně v té finálové části jako držitel karty. Za mě mě vyhovovalo ta 4denní, kdy jsme jezdili vlastně, než co jsem tu kartu vyhrál, tohle už bylo takový sen si pro ty hráče strašně zlouhavý a tam hodně lidí to vydrželo opravdu už jako silou vůle a myslím si, že ty 4 dny jako opravdu stačí.
To myslím, že to jako ku prospěchu jakoby zkvalitnění, protože jsme tady sledovali právě nahoře v baru jakoby Q-sku jako na Dart Connectu a kolikrát jsme tam viděli, jako když jsme se nepočítali průměry my, tak jako ty lidi jsme říkali, že ty asi mají těch jako 500 euro nebo 500 liber jakoby jen tak na vyhození, protože jako tam průměry prostě 65 a 60. Jako, to máš pravdu, samozřejmě je to v Německu, takže v Německu je obrovská základna, taky šipkařská a tam kupa hráčů si fakt jenom zkusit prostě ty prachy, samozřejmě něčeho tím mají, tak proč by si tam neužili kvalitní šipky, takže si to jdou fakt jenom vyzkoušet, jo. A pro ně asi těch 500 euro tam vyhodit, plus třeba jenom 500 euro za nějaké ubytování a stravy zase není asi tolik. No, ale pro nás už dát 25-30 tisíc plus ty týden dovolený, je to i zase ten čas, ještě když se ta kusku teda táhne dvoufázově, že jo, tak musíš vlastně týden si vzít volno. Je to podle mě zbytečný, ty 4 dny fakt si myslím, že by úplně úplně stačily. A myslím, že tak prospěchu ty kvality teda, že se tam jako fakt dostanou ty top hráči, který vlastně, že vyhrajou klasickou tu část a pak se ještě musí utkat vlastně s těma v těch finálových části, kde jsou vlastně ty bývalí držitelé. Těžko říct takhle, samozřejmě, jako když to vidím ze svého pohledu, tak si myslím, že pro mě by bylo výhodnější, kdyby to se to hrálo v celku, protože samozřejmě máš možnost v tom obsáhlém startovním poli dostávat i ty jednodušší losy, aby si měl tu šanci se trošku rozházet v tom turnaji a dostat se do toho tempa, než když prostě dostaneš takhle hnedka nějakého řezníka a musíš od první šipky tam prostě od prvního zápasu s tím bojovat. Takže v tom je to třeba pro mě trošičku může mít jako výhodu tady to, ale jo, máš pravdu, je to vyselektovaný, ta kvalita tam, musí tam ty hráči postoupit a ta kvalita tam je prostě už jako větší, no, ta 128 už je celkem jako našlapána. To se ani ořezávat. My jsme se o tom bavili už před natáčením, ale kdo myslí, že z českých hráčů má šanci získat Q-School vlastně teďka, co byla třeba v té Q-School za rok, nebo možná teďka v těch kvalifikacích na European Tour největší úspěchy, krom tebe teda. Ale tak já se setkávám jenom s hráčem, o kterých už jsem mluvil. Na turnaji jsem tady vlastně, když jsem na jednom českým poháru, jak jsem dva roky tady na turnaji nebyl. Tam jsem byl taky osobně na semifinále, jsem začal Maškem, musím říct, že to byla teda reklama na šifry. Sice to bylo asi 6-1, ale čtvrtý, pátý kola, bylo super. Ale chci říct, že prostě takže nemám už takový úplně přehled o těch i nových hráčích, který prostě vykukujou, ale prostě skvěle hraje Tomáš Lube, prostě to je fakt prototyp takového zažraného, mladého, ambiciozního prostě hráče, to se mi strašně jako líbí. Jak jsem říkal, Roman může překvapit, ale ten by tomu potřeboval ještě trošku jako přidat, šlápnout na to, ujasnit si, co vlastně chce opravdu dosáhnout, nebo nějakou metu si prostě dát. A to přijde mi, že to jako jezdí na turnaje, ale nemá tam takový ten pořádný zápal, ten náboj, tomu prostě podle mě chybí. A myslím, že tady to měl třeba Adam, který jakoby... Adam to má absolutně, Adam to má prostě, ten je nastavený na to, že chce vyhrávat, takže prostě to už je v mentalitě toho člověka, takže tam je prostě jako úplně strašně nejde. No a teďka ještě teda dopojím těch hráčů, tak určitě, když vidíme vítěz Sedlákovi, co předvádí za to. Vítěz dvou českých premiér lík vlastně. Prostě, a ten teďka nebyl na Q-School, tuším. A nebyla na Q-School, strašná škoda, protože takový hráč by tam prostě měl jet. Vím, že je samozřejmě skvělý šipky předváděli Dan Barbořák. Ten Saša prostě se mi líbí. Tam jako je těch hráčů je dost. Samozřejmě já ještě pořád věřím, že kdyby se k tréninku vrátil Pavel Vrtil, tak ten pořád je jeden z nejdlouho době nejlepších hráčů tady, takže prostě i ten by tam ještě mohl do toho promluvit. Bohužel poslední dobou teda nejezdí na tyhle turnaje, což si myslím, že je velká škoda. Další a další. Ale říkám, nemám takový přehled, jakož opravdu dva roky jsem tady na turnaji nebyl, ani se vlastně nic nehrál pořádně. Takže... Těší se, že bych si to se na český poháry. A jo, věříš, že jo, že prostě... Chtěl bych říct, jako bohužel, že bychom tě tam jako neradi viděli, ale... Já jsem byl takový trošku rozčarovaný před tím prvním pohárem, že jsem si vlastně říkal, mám jet, nemám jet, trošku se mi to v hlavě hádalo. Říkal jsem si, a jsem si říkal, jo, jeď určitě, prostě aspoň uvidíš v reálu nějaký srovnání, protože nejsem úplně vyznavačil nějaký těch online,
tréninku online her, to prostě není, to není ono, je to dobrý, že si možná pokecáš s tím hráčem, s jakými si hodíš pár těch šipek, ale prostě ten soupeř musí stát za tebou, flokat tím, fakt ufuně ti na záda, aby to cítil, jasně, to tam musí být, to je prostě trénink, můžeš se házet sám na terč a stačí, když ti přijde jenom soupeř, který ani nemusí hrát kvalitně, a ty potřebuješ už to ze sebe dostávat a už tu má úplně jinou... To je takový to prostředí, že jako nehází k tomu, že to jasně, není. Jasně, jasně. Cítíš se tak úplně v typově, prostě potřebuješ to tam už ze sebe dostávat, takže to je strašně rozdíl. Já jsem teda taky si v březnu, když začal covid, koupil jsem teda stojan, jako že budu házet doma, tak si to ještě nebylo tak jako vylepšený, že byly online kamery a tohle, jak to bylo klasicky, už jen přes znaku, jenom tak jako, já, že jsem psal výsledky a hrálo se na 3 vítězný nějaký turnaj, já jsem 2-0, pak jsem dostal jako 4. kolo, 5. kolo a na zastavu 2-2 jsem dostal 9. Takže jsem stojan složil do kůny a už jsem ho nevydal, jako, takže no, tak to mě přišlo úplně takový nesmyslný jako trošku. To je špatně, no, to je... A teďka si myslíš, jak už tam jsou kamery, jak je vlastně Pavel Korda, který se tady jako do toho hodně angažoval do toho online a díky němu vlastně Premier League a vlastně i teďka Královka, kde se určitě budeš účastnit. Jasně. Potom se pak ještě taky pobavím o Královce, ale vlastně, že do toho tak zaangažoval, já vím, že jsme spolu taky párkrát mluvili s Pavlem ohledně toho, jak ty kamery, jak je prostě tohle, že fakt do toho, do té premiéry, že ji fakt udělal na úrovni a potom, co jsem koukal, když byly ty online jako oficiální, ty BDC, tak jako ta česká Premier League, to jako klobouk dolů, to mělo úplně jinou úroveň, jak co se týče těch kamer, to může tam jde vypadat občas internet, jako to se stane, že jo, ale... No, nemíš úplně jasně, ale jinak to bylo perfektně zpracované a to už bylo fakt na úrovni, to už, to, když to prostě běželo živě v televizi, takže to je prostě nádhera, to je reklama zase na šipky, skvělý zviditelnění pro ty hráči, kteří tam nastupovali, to je paráda. Já jsem i jako držitel karty, jak jsem hrál právě tuhle online ligu týmovou za Bombardiáci a to jsme si jako vždycky jaký náram neužili, většinou jsme teda hráli ode mě zhrny, že ne? Do sklepa, pověstný pot. Teďka už ty nový, že jo, co mám nad sklepem už, ale to se mě jako, to jsme si náram neužívali, takže, ale měl jsem takový komfortní, že ať už Denda nebo Luky Nomuru, který tu techniku ovládají, tak vždycky prostě postavili, všechno připravili. A mě postavili na čáru. Mě postavili a já jsem si jenom dát. takže to se mě taky líbilo, ale byli jsme tam zase jako tým, takže to bylo jako hezký. To bylo zpestření, no, ale jinak všeobecně jako mě to nic moc extra neříká. Jak jsi říkal, že jsi vlastně účastnil toho českého poháru teďka, byl tuším v únoru. Změnil se nějak jakoby vztah jakoby s hráčem a potom, co nemyslím tvůj vůči ním, ale jako potom, co získal z kartu, že třeba nějaký jako, nevím, si o tom myslím, machrovaný nebo něco, nebo protože já tě znám, jako jsi prostě pohodový úplně nehorázně teda. Tak, to je asi taky na lidech, hlavně kdo si třeba to myslí, nebo má strach se na to zeptat, nebo na cokoliv všeobecně, ale já si myslím, že, nebo já si myslím, že jsem furt stejný, akorát samozřejmě, jsem prožil dva úžasné roky prostě mezi těma nejlepšíma hráčema, ale myslím si, že mě to asi nějak nepoznamenalo, naopak, že se rád podělím ještě o ty zkušenosti a o ty věci, co ty lidi samozřejmě zajímají, takže za mě úplně v klidu a ty hráči, myslím si, že mě tam některý strašně jako rádi viděli, takže někteří třeba byli zklamaný, že jsem sem, že porazím, ale to už je jejich problém. Mají trénovat, jo? Mají trénovat. Trénovat nejlepšíma. Hraješ ještě vůbec softy? Nebo nějak ses na to? Prosím tě, já jsem si zahrál softy český pohár, jeden zápas na podzim, což bylo taky pro mě teda velký šok, protože jsem asi 2 hodiny hledal jenom šipky, kde mám zašity ty softový. Ale k mému překvapení docela jsem to i trefoval, no ale... Ale není to ono už. Není to ono, už musím říct, že prostě ty styly mě jako přerostly fakt jako hodně. A co se týče, se ještě vrátím osnovnouzkem k té agentuře, když ty se držíte BDC karty, tak vlastně ty nemůžeš dát vlastně jiný turnaje vlastně pod VDF, tuším, nebo BDO, nevím teďka přesně, jak to nechci, nechci no, nějak jako říct, jako mě to prostě... Není, ale tady potažmo,
tam jako nějaký nový s Vlastem dali dohromady. Takže to ty jako vyhrát nemůžeš, to jsi prostě profesionál, nevím, třeba Jack Owens, co můžu hrát krát bojce, že jo, no, no, ty vedlejší a ty hlavní kategorie bys neměl nastupovat a to samý platí pak u těch zápasů, já nevím, streamovaných a takový, kde prostě... Jo, to byla aféra s Adamem Gagelsem, kde to vlastně, bylo nějakou... Jasně, jasně daný, že to hrát nesmíš, tak to hrát nesmíš. A je to o tom, jako, že to je, jako, že to nesmí být streamovaný, nebo když to jakoby bylo jakoby dělaný takhle ten online turnaj vlastně, takže kdyby to nebylo streamovaný, tak to může hrát. Nebo nevím, jak to bylo. Já myslím, že jsi byl streamovaný a nesmí to probíhat pod taktovku právě nějakých sáskových kanceláří tam. Jo, protože vlastně to musel tuším Tip Sport, jo, tuším, že Pavel spolupracuje s Tip Sportem, ano, takže to tam bylo. Tak, takže tam je problém, no prostě je to jednoduchý, máš tam samé smlouvy, tak to prostě nemůžeš, no. Tak to je. A týká se to i softu, že třeba nemůžeš hrát, i když jako chápu, že jsi profesionál v EDC, tak jsi rád, že jsi doma, jako protože to jsme sledovali Facebook, to jsi odpryšte. Teďka vlastně začala nová sezóna v únoru a když se na to podíváš, tak ty hráči, když se jim daří dostávat na European Tour, tak aby našel jeden volný weekend, je jako velký problém, tam to je fakt jako nařáchaný. Spolu by to rodinou se všimne. To ještě my řeknu blbě, v ty covidové době jsme byli třeba měsíc a půl doma, pak jsme teda jeli na týden, odehralo se tam 5 hracích dnů, takže to bylo takový jako celistvější, ale tohle teď, ta normální sezona je fakt jako strašně náročná, takže ani nemáš absolutně čas a možnost někde ještě vymýšlet jako jiné aktivity, co se teda týče. Tady, jak si užíváš český pohár po dvou letech, to zřejmě, že to bylo takový jako... Ale jako z mého pohledu strašně rád jsem viděl ty lidi po dlouhé době, s Romanem jsem si jenom psal, takže prostě vidět je naživo. Byl jsem spokojen, vysoká účast hráčů, kvalita taky bych řekl, že prostě zase leze prostě nahoru, je to perfektní. Tak to tam, když srovnáš, jako by teďka neberu třeba ty skupiny, kde se můžu přihlásit i já, který tam jakoby bude hrát s průměrem 0-2 prd, ale pak třeba od nějakého toho čtvrtfinále, je to srovnatelné třeba s nějakýma těma takový horšíma hráčema, třeba od 70 v PDC, jakoby? Já myslím, že určitě tam, nebo je to lepší. Tam byly výkony, konkrétně třeba teda zmíním Tomáše Otkovýho, který když hraje proti mě, tak prostě ze sebe dostává úplně neskutečné šípky. To jsem tam zrovna přicházel, když jste hráli a to byl teda zápas. Je tam, když řekám třeba i to finále s Vítěm Sedlákovým, já jsem měl nějaké 96, to měl 93, to je zápas vlastně na 8 vítězných levů, to má parametry jako fakt, dá se říct, světový, to už musíš něco předvíst. Já myslím, že by to tady ty hráči byli schopni dát i jakoby třeba na nějakých těch jakoby European Tour, nebo by to pak bylo, že by se prostě sesypali? Tak samozřejmě málo kdo jako přijede na první turnaj, když se tam teda už dostane a tohle předvede, to je fakt jenom o těch zkušenostech. To musí to zkoušet a musí jezdit. Já to vidím prostě u sebe, když si zapátrám v té historii, tak pro mě bylo strašně jako jsem byl nervózní, když jsem měl nastoupit na první třeba ligový zápas, pak ty menší turnajky prostě a teďka je chvíli hraješ, na to jsem začal vyhrávat. A zjistil jsem, že jsou i ty regionální, že jo, a to samý taky ze začátku se člověk musel trošku otrkat. Takže je to úplně odporu. Jasně, pro mě já to takhle dělám ten celý život a prostě u mě to takhle funguje, no, takže... Ty hraješ šipky od... Ale fakt ty první nějaký kontakty, já si myslím, že to je třeba 95. rok, takže už to chvilinku je, no. 25 let, 27 let. A teďka jako... Jak vidíš ty hráči, ty to hraješ 27 let teda, získal jsi tady kartu PDC a pak to srovnáš s Adamem Gavlasem, který tuším hraje jako, já nevím, 2 roky. Jako ten mě zbořil všechny ty mý teorie, no. To je prostě úplně pro mě nepochopitelný. Prostě jenom si řekneš jako mladý člověk, jestli jako hlavu, jestli je takový, jak se říká, jako hezky český uprdelista, že mu to je prostě jakoby jedno, takže tu hlavu dokáže vytěsnit, takže se z toho nebere. To, jako... Určitě to musí dokázat, protože ty výkony, co předvádí, tak tomu odpovídají. Jak říká, on dostal šipky vlastně k narozeninám a další rok hrál finále mistrovství světa junioru. No, takže prostě jako i obrovská dávka samozřejmě teda talentu tam je a on je teda fakt jako cílovědomý a umí s tím nakládat, což je důležitý. Další dotaz byl, máš spočítáno, nakolik vyjde sezona v PDC?
když jako teďka vím, že asi během covidu jsi to neměl, tak jako, že se to nedá nějak tak říct, ale když srovnáš, na kolik třeba vyjde, jako je dobrý mít třeba takových 600 tisíc na tu sezónku. No. Na sezónu ne, takže okolo něco málo přes milion, asi na ty dvě. Na ty dva roky. A to je vlastně se jakoby jenom na cestu, nebo ten, nebo jakoby každý... Ne, na provoz, bavím se jako na provoz. Na provoz. A, jako, a je tam pravidlo, že každý, kdo vlastně získá kartu, tak se nějaká agentura ujme? Ne, to žádný pravidlo není. Ty samozřejmě můžeš tě oslovit agentura, můžeš to ne, já si pojedu prostě na svý triko a vystřelá Boris Krčmár, který ho samozřejmě nabídky má, ale prostě jede si svý. Nechce být vázený, říká, že vyhraješ jeden zápas a máš náklady na ten víkend zpátky, což má vlastně pravdu. Takže ten si to jede posím. Když běží ta normální sezóna, umím si to představit taky, ale v té covid sezóně teda ta agentura, to za prvý se to prodražilo úplně neskutečně. Prostě ty veškeré ještě obstrukce okolo toho, to testování, ty Anglii kvůli odletům a nic nelítalo, takže jsme museli tam dřív, lítat díl, komplikovaně. Ale děkuji za všechno, ta agentura, všechno, prostě ti řekli, je tohle ten kariér tady, tohle budeš tam v tolik, tady tam budeš. Prostě šla jako za nima a to si myslím, že se prodražilo třeba o 40% minimálně. A oni mají teda dělaný, jako ne nějaký podrobnosti, ale ty, že vyhraješ nějaký peníze a třeba máte tam daný procenta. Jasně, je to procentuálně takový ten standard pro toho hráče, který tam jako nastoupí podle smlouvy, tak je většinou asi fakt půl na půl třeba, jo. A je to pak třeba odskákaný, jak postupuješ žebříčkem, jak vyděláváš nějaký částky, tak se to snižuje pro tu agenturu? Ne, snižuje pro tu agenturu. Tak oni vlastně ty náklady mají jako na letenku, jestli vypadneš v prvním kole nebo ve finále, tak je furt stejný. Přesně tak, ten náklad je stejný. Tam si máš jeden díl hotel. Hlavně třeba díl, ale je rozdíl, jestli vyhraješ 50 nebo 100 tisíc liber za ten turnaj, anebo jestli vyhraješ 2 tisíce. No, tak. Protože pak z těch velkých částek oni už neberou ti po půlku, to je jasný. Jasný. Jezdíš ještě po, nebo takhle, jezdíš po exibicích v Česku? Nebo můžeš jezdit, když jsi pod agenturou, že... Nebo takhle, co musím udělat? Já když si řeknu, mám tady šipkový podnik, chci, aby prostě mě přijel Karel Sedláček. Nebo takhle, budu chtít otvírat šipkový podnik, chci, aby přijel Karel Sedláček, který je takový pod smlouvou, je třeba oficiální PDC hráč, nebo pak není. Oficiálně jakoby, nebo nemá kartu, jako hráč. Je to o tom samozřejmě, ty smlouvy s agenturou, to tam máš nějak rozepsaný, takže je dobrý vždycky s tím manažerem to oznámit. Jo, jedu sem a sem, 99% řekne jo, bez problému. Nesmí žádný problém, jako takový tak dělá, nemůžeš jako nic. Jede za tebou, a tak s tím už nemá bez problém. Tam se spíše jedná o ty ostrovy, že tam pak si to hlídají oni, hlavně na těch ostrovech, kde teda ty exibice oni taky dělají. Ta MDA je takový, takže tam jsi jako víc pod kontrolou, ale co se týče jako mimo ty ostrovy, tak je to trošičku jako volnější. Jasně. Na co bych si ti zeptal? Na cokoliv. Budeš hráček Open? Já vím, že před dvouma rokama vlastně, nebo před třema rokama jsi vyhrál hráček Open. Víš, kdo ti platil startovaný na Čech Open? Pro štěstí. Vím, že to Maty. To jsem rád. Ale to byl jeden z nejhezčích zážitků samé šipko. To bylo to super. Ten byl teda zatraceně dlouhý, těch šipek tam padlo hodně, ale teda to bylo fakt, vzpomínám na to, to bylo prostě úžasný. A já si myslím, že když bude čas a bude chuť, nedám si tak žádný cíl tam mít, ale proč ne, proč si nezadat. A myslíš, že, nebo takhle, myslíš si, že to Czech Open, protože jak byl covid, tak vlastně nemohli cestovat ty hráči, vlastně Oushi tuším tam nebyl, Daryl Fritton tuším nepřijeli, tady to myslíš si, že tady ty hráči se tam budou vracet jako by na to Czech Open, nebo už je to takový, protože Czech Open má docela jako jméno, že jo, jako by v Evropě mezi hráči. Máme hráči, tak jasně, tak třeba bych asi neřadil třeba Tonyho nebo Daryla mezi úplný ty favority. Ty už opravdu si to jezdí hlavně užít, což ty Praze si myslím, že ty podmínky na to užít to je dobrý. To je super, no. Takže ten turnaj je perfektně provedený, hladce, takže já si myslím, že určitě, když budou mít chuť, tak určitě dorazí. Takže všechna chvála Lennonovi a Jirkovi Poudrovi. No jasně, chlapi tam opravdu dělají, myslím si, že velkou práci.
při tolika hráčích, co tam prostě bývalo, to jako kočírovat plovou dolů. Ale dotaz, stejně jako by docela pobavili si jako to, jestli jsem nad tím někdy přemýšlel, ahoj Kájo, odhazuješ šipky v nádechu nebo výdechu? Přemýšlel jsem o tom někdy, protože vím, že tady to řeší sportovci v posilovně, ale já jako šipkař se posilovně vyhýbám jako obloukem, takže... Je to, já si myslím, že to je takový přirozený, je to jak při střelbě, prostě musíš ten dech jako zatajit, odhodit a pak se prostě nadechneš, no, takže myslím si, že to funguje i takhle. Mám tady dotazy k Premier League. Jak to funguje, jakoby zajímalo by mě, zda hráči po vyhraném zápase jsou dále v zákulisí, jestli trénují nebo vyčkávají. A teďka nemyslím, jako by jsou jako Premier League, ale klasický turnaj, prostě major turnaj, nebo jestli se seberou a jdou někam na pokoj, na samotku a čekají. No, je to tak, že samozřejmě 90% hráčů je ubytované tomuto, kde se zrovna hraje. Takže když se dohraje zápas, který teda u těch major turnajů bývá teda jeden jako za den, až pak ta finálová neděle hraješ prostě v popolední a když postoupíš, hraješ večerní část, tak hráči vlastně si odehrajou zápas a mají volno druhý dne, takže to je a jak by si spíš sedět jako by mezi těma dalšíma hráčima nebo se seberovanou prostě pryč. Tam to chodí tak, že když hraješ řeknu ve 2 hodiny zápas, tak v 11 přijdeš vlastně do toho zákulisí, začneš se rozhazovat, připravovat, takže ty hráči, kteří hrajou v ten daný čas, tak tam prostě takhle přijdou a takhle se tam míjí po těch půl hodinách, řeknu se tam střídají, vždycky 2 odejdou na zápas a už tam zase přijdou další, kteří hrajou za ty 2,5 hodinky, aby měli tu svoji přípravu. Co se týče té Premier League, ptal jsem se tě, jak se ti líbí formát Q-School. Jak se ti líbí formát Premier League teďka? Za mě je to docela, jako mně se to líbí, že třeba takový hráč jako Michael Smith, který tuším, teďka už natáčíme 2.3, tak nemá ještě ani jednu výhru, uvidíme zítra, ale má furt šanci, že to není takový, že by byl prostě odepsaný. Jak se ti to líbí? Myslím, že to je samozřejmě, je to strašně asi zajímavý pro diváky, takže proč ne? Člověk byl staromódně zvyklý prostě na ten systém, který byl zavedený. Já bych se tomu vlastně nebránil, já si myslím, že naopak pro ty diváky to je daleko ještě jako větší zážitek těch zápasů, kde tam mají víc. A když jsme viděli to před minulý nebo minulý kol, vlastně, co tam aj jsme předváděli, no, tak to bylo prostě úplně fantastický. Jak vypadá tvůj ideální večer? Šipkovej, nešipkovej? Tak když je šipkovej, tak přeběhnu v teniskách vedle do šipkárny a jezdině. Opomněl jsem úplně tomu Davidkovi, který hraje perfektní šipky. Já bych si ho měl včera, nerávno měl narozeniny, tuším. Včera měl to narozeniny. A stejně jako je manželka. Dokonce, no jo, no vidíš, tak to je nádhera. Dneska má Pepadla, tuším, narozeniny. Tak teďka se to tady úplně rozsypalo. Ale to jsem úplně upomněl, to je zvláštní typ hráč, on hraje perfektní šipky, jezdí, je schopný prostě porážet, ale pak pro mě nejde na tu Q-School a řekne za rok a to za rok, řekne za rok. A v čem to je? Myslíš si, že to je jakoby o penězích nebo to je jakoby o tom? Já nevím, asi si prostě vnitřně, on je na sebe docela tvrdý a vnitřně ještě si nedal ten povel, že už jako háže tak, když jim tam mohl jet. Což já mu prostě rozmlouvám, říkám to dojet, protože s touhle tvojí kvalitní hrou jsi schopný prostě tam jako udělat velké věci. Ale on je takový prostě zásadě, že ne, dokud nebudu řeknu rád pravidelně 95, tak prostě nepojedu. Je na sebe takhle jako tvrdý. Takže myslím, že to není jako o tom, že je dobrý, tak dám za Q-School teďka jakoby vyhraju prostě třeba nějaký peníze, ale vím, že prostě už nemám další ty peníze jakoby na ten promostný sezóny, tak to radši jako odpískáč. No, já si myslím, že teda konkrétně u Tuníka problém není, protože samozřejmě takový, že taky Q-School je v lednu, taky je schopný i každý, kdo by tam chtěl, tak je kurně schopný si měsíčně dát něco bokem a na to Q-School si prostě hod oželí dovolenou v Egyptě a pojede na Q-School, ale tak to je prostě o těch hráčích. No. On to musí nastavit tu hlavní myšlenku toho, že chce být profesionál. Přesně. V jaký zemi bys chtěl zahrát šipky? Nebo v jaký se ti hrálo nejlíp a v jaký bys naopak chtěl jakoby zahrát?
A teďka to neberu jakoby v těch, kterých se jako třeba hrají o Austrálii a tohle, ale jako kde, a třeba ani šipky nejsou. Jestli já mám nějakou, kde bych si chtěl zahrát šipky, tak samozřejmě já jsem už párkrát někde říkal, že by mě to nevadilo, když se hrál ještě třeba Las Vegas, tak to by byla taková jako takový bonbon šipkovej, tak všeobecně třeba někde v té Americe. Myslím, že PDC má jakoby snahu se rozvíjet do tady těch zemí jako, anebo nebo jakoby megalomansky zvětšovat je tuhle třeba v Anglii, v Německu. Ne, PDC určitě má snahu to celosvětové jako zvedat, takže tam se dá čekat, že budou i víc turnajů probíhat právě v USA a jinde na světě, už jenom samozřejmě ta světová série už teďka jako má skvělý parametry, takže je to perfektní. A kde se tě nejdýv hrálo? Vím, že jako byl covid, že se to nedá nějak tak jako vidět, že tu nebyl zrušený, ale kde se ti hraje jako nejlíp, vysloveně turnaj? Zas když řeknu... Krom Alipaly teda, protože to je asi jako by mohla pota pro každýho. To je prostě ikonický místo, ale nemám úplně vybranou halu, kde bych řekl, že tady to dneska, to je paráda, tady se mi vždycky hraje úplně nejlíp. Kde se daří, tam se hraje nejlíp? Přesně tak. Těch hal jsme u pár byli, nebylo to zase nějak extrémně jako, že by bylo desítky, protože opravdu se to stavuje v Anglii, dejme tomu na 4 až 5 pravidelných míst, v Německu se to stálo na jedno místo vlastně, plus teda pak European Tour, který do poměstek, že jo, velká část je Německo, tak ty vlastně vůbec nebyly, takže my jsme to trávili, řeknu, na 4 místech. Byla nějaká chvíle, kdy jsi chtěl skončit se šipkama za těch 27 let, jsi prostě řekl, nemusí to být poslední době, jako mě třeba každá porážka třeba blbá, jako je takový to, že si člověk řekne, hele, dám si třeba pauzu, nebo nedám, nebo naopak jsi takový, který si řekne, hele, tyjo, naštval jsem se. Ty, jako šipky jsem určitě nikdy nezahodil, ani nezlomil, ani nezničil, spíš jsem tu vinu vždycky dával prostě jako na sebe, protože jsem si zanadával. Když jsem ty šipky jako hrál v začátku, ne tak dlouho, tak jsem, myslím si, že byl jako strašně taky právě ambiciozní a když jsem prohrál, tak jsem to blbě nes, prostě nemohl jsem to překousnout, proč jsem to prohrál, proč jsem to netrefil. Ale že jsem se z toho jakoby dostal a naučil jsem se prostě ty prohry jako přijímat a naopak si z toho vždycky něco vzít, nějaké ponaučení a zkusit to vyvarovat se tomu v dalším tom zápase. Takže vysloveně doba, ale teďka dám si třeba na půl roku pauzu, budu se věnovat, nevím, práci nebo něco, a pak se k tomu vrátím. Já nehraju dva dny a už jsem nemusel, vlastně já nemusel říct, že nehraju dva dny. Jo, možná, někdy o víkendu, když není turnaj a jsem doma, protože když jsem v práci, tak není den, že bych si tam pláši, tak prostě nehodil, jo? Ne, že ty tam stál 5 hodin utrče, ale prostě když ta možnost je, tak si tam hodím 5 legů, tady chvilku si zázem na půli. A hodíš jenom tak jako pro sebe, nebo jsi říkal, že nejsi zastánce nějakých online věcí, ale... Ne, pro sebe, to pro sebe, jenom tak jako... Pro sebe, aby byl člověk prostě v tom takovým nějakým pořád šipkovým rozpoložení, ale nemůžu ani říct, dělám pro sebe, já prostě ten terč vidím tam ty šipky, tak prostě to je fakt jak uchylka, takže to prostě tam musím... Prostě musíš to tam musíš to hodit. Máš ještě nějaký další talent, o kterém lidi nevědí, krom teda šipek? Já jsem úplně multitalentovaný, takže já na co šáhnu, to mě jde a snažím se... Jako třeba jako jiný sport? Já miluji sporty všechny, takže já jsem prošel asi, ne, říkám úplně vším, ale prošel jsem hodně věcma, ale vždycky jsem se snažil, i když jsem dělal, co jsem dělal, tak jsem se snažil do toho i s tím zápalem a s takovým tím, nechtěl jsem prostě prohrát ničem, takže prostě přes, já nevím, tenis, ping-pong, samozřejmě fotbal, hokej, nohejbal. Hraješ to na teďka takovýhle sporty, ještě třeba jen tady, nevím si, jdem si kopnout nebo něco. Prostě nohejbal v létě, to jako to chodíme. Samozřejmě dával jsem trošku víc teda pozor, abych se tam někde se neplesknul, nebo si na ta třísla, když jsem měl pátek odlítat, tak většinou jsme chodili ve středu, tak abych tam se mi neseknul samozřejmě, tak trošku jsem se nevodal. Takže není to takový, že třeba týden před první máš někam vody, tak prostě řekneš, že nebudu nic dělat jako v práci. Ne, ne, naopak, protože když si právě říkáš, tak se většinou něco stane, o tom nesmíš moc takhle špekulovat. Říkám ping-pongový stůl, ten máme, ten dostáváme vždycky pod přístřežkem a
celý léto jsme hráli ještě pěnec, takže ten je vůbec, ten miluju. Jo, říkám, nemám problém s ničím, takhle rád zkusím všechno, no, samozřejmě nejsem úplně špičkový v tom, ale rád se to naučím a baví mě to. S kým bys chtěl zahrát v životě? A s kým jakoby, jako třeba už bohužel nemůžeš? Že už prostě třeba není na tomhle světě, ale s kým bys chtěl zahrát? Nebo s kým, ještě druhá otázka, s kým jakoby nejlepším jsi zahrál? Myslíš jako proti hráčovi Čipkovýmu? Nebo spíš ani ne, jakoby, že byl nejlepší na světě, ale prostě takový třeba legenda. Hrál se proti Phil Taylorovi třeba? Tak proti Taylorovi jsem nehrál. Já nevím, jestli na Královce, na exhibici, to nevím, jestli proti němu hrál. Nehrál jsem proti Paulu Lima. Já jsem tam porazil Paula Lima, takže to byl velký zážitek spolu. Zapření Bulem, to bylo super před plnou halou. Ne, tam to ne, to bylo zavření Bulem, když jsem hrál Lujci právě s Barnym, úplně ten první ročník. Jo, vlastně je to všechno. Tam jsem 121 zavřel Bulem, jo, to si vybavuju. A s Paulem Limovým, myslím, že 08 jsem zavřel na to vítězství, ale tak už prostě tam byla ta možnost samozřejmě s ním být chvíli ty šatně a takový nasávat tu atmosféru, tak to je samozřejmě už to je velkolepý a nádherný. Na tom terči, já myslím, že jsem z těch se to jako tom hráčů potkal už jako soupeře, snad kromě Prajze. Prajzem jsem nehrál, s Gerym jsem nehrál, teda moc jeden čas ty nejezdil ty playerská, takže s ním jsem nehrál, jinak jsem si teda zahrál s hodně hráčema, takže jako už takový ten původní splněný sen prostě už jako probíhá, no, proběh. Nemůžu teďka říct, že bych se ještě rád s někým, no, proti někomu zahrál. Zahrál bych si prostě rád proti všem, vyhrál kartu, ještě to prostě chvilku potrápil, dokud člověk, já jsem říkal, dokud ti není těch 50 a veš, tak si myslím, že to má ještě pořád hodně času s tím něco dělat. Jsou tady ty hráči, kteří přijedou prostě na exhibici, víme, že se mezdí prostě Michael van Gerwen a ten jakoby působí, že je takový, jako taková mašina zahleděný sám do sebe, jakože se pak soustředí a pak na té exhibici chovají se jinak ty lidi jakoby na té exhibici a pak jinak v těch turnajích, kde fakt jako o něco jde, anebo to je jakoby taková přetvářka v té televizi. Ale na té exhibici samozřejmě ten hráč je daleko uvolněnější, prostě tu exhibici si užívá, když jde na ten terč, tak samozřejmě přepíná taky do toho bojového módu. Chce jako vyhrát na té exhibici, nebo? Jasně, určitě to tam jako taky je na ostří hrotu doslova, ale jinak je ten hráč prostě vysmátej, uvolněný a fakt doslova mu nejde jako o nic, takže chce se jenom ukázat, chce pobavit ty diváky. Na tom turnaji prostě každý zápas vydělává nějaký peníze, takže tam to je prostě jiný. No, je to prostě pro většinu těch hráčů, to je prostě práce, takže prostě musí makat a ne, že by se tam nezasmáli, neudělal nějaký vtípek, ale prostě dojde. Je to taky vlastně zdroj příjmu pro ně nějaké, ale když tam dělat mostu. Jasně, půl hodiny před zápasem už jsou jakoby ve váku a už se s tebou ani bavit nebudu pomalu. A to je prostě to nastavení takový tam funguje. Říká se třeba, že já jsem se o tom bavil, a nevím, jestli s Pavlem nebo Kordovým nebo s někým, že třeba Barney je takový lidový čumák, jako, že to je takový, co ten byl duším na té Královce, že byl takový jako, že to prostě třeba proti Van Gerwenovi, nebo že ten je takový jako showman, by se dalo říct. Barney byl takový trošku jako zklamání, co se týče tady toho. Jako myslíš, že byl zklamaný jako z toho, ne, kam přijel? Ne, právě pro Pavla a pro nás, že ten Barney byl opravdu takový jako tuší. Myslím, že to je tím, jak už je jako starší, že už to je takový, on vlastně skončil, vrátil se a v té době vlastně hrál ještě. Už to je starší pán. Těžko říct, tak každý je trošku povahově jiný někdo. Takže nemůže být Peter White, aby prostě ty divá. Ale že si někdo pozve jakoby na tu, že jo, vlastně zaplatí ti, vlastně, abys přijel někam. Nemalej peníze, já nevím, pokud když se to pohybuje, tisícové. Prostě chce po tobě, aby si tam odvedl tu práci. No samozřejmě ten kontakt, tu podpisování těch diváků a tohle, to tam všechno samozřejmě probíhá, ale ten Barney je trošku povahově jiný a není tak úplně asi otevřený. Tak jo, asi na další exhibici neumíme. To je asi otázka na pár Gordovýho, ale
samozřejmě těch hráčů ještě hromada. Je škoda, že většina je teda pod tou jednou stáji, co se týče těch exhibic pod Jasonem, takže... To jsou jako zvlášť stáje jakoby hrací, jako ty máš MDA, tak pak jsou i jakoby jiný vysloveni na exhibice mimo? Ne, no, ty hráči mají pod sebou normálně, samozřejmě i normálně, ale tam to je pak už fakt strašně jako, jestli zaplatíš, když ty hráče tam chceš dostat. No a on tím doslova ten jejich manažer ti nabídne nějaký balíček, který měl jako k dispozici a ty řekneš, ne, já bych chtěl tohle, no, ne, to prostě nejde. Jo, tak tady, že máš balíček 1, 2, a tam je fermen, tohle, ale já bych chtěl provodit, to nejde. No, takže to je, no ne, asi třeba, ale je to problematičtější. Tak jsou peníze, tak asi všechno, jo. Jak jsi říkal, já jsem říkal, že zavřel s Bulem, říkal, že nejde zavřel s tohle, tam zavřel za Bulem, pamatuji si takhle vítězný double proti, nebo nějaký významný double, já vím, že prostě teďka nevím, co to bylo za turnaj, Razma, 160 za stavu 5-5. Pamatuj si proti, prostě proti třeba Krosovi, nebo jak si hrál, když jsi vyhrál, já nevím, kolik to bylo, o 6 válo si porazil Claytona. Nedávno. No jasně, to si pamatuješ, to je... Pamatuješ si ty rabě, jako poslal jsem to tam. No, to si ten proběh, který jakž tak máš ty palici zachycený, to je. Ale i některý zápasy, které samozřejmě prohrál, tak si pamatuju, že právě co jsem netrefil, nebo co jsem nedal, nebo co jsem mohl dát, jsem mohl udělat líp. Jo, to se to mě hnedka naskočí, to je... A pamatuješ si třeba, když jsi hrál na mistrovství světa Falipali, tak samozřejmě tam jdeš tou uličkou, že tam ty rabě a to. Užíváš si to, jakoby, nebo také vnímáš to, stačí si to člověk užívat, nebo je fakt vysloveně, hele, já terč a prostě musím mydlit a vůbec tam, jako by si nemáš šanci to učit. Ještě než co vlezeš vlastně do ty uličky, tak je člověk strašně jakoby roztěkaný, nervózní, jak prase doslova, až právě tou uličkou a tím schodama na to pódium a tím se trošku jako uklidní a začneš se soustředit na tu hru, ale jinak to je ale jako přitom si to strašně užíváš, ale máš to strašný strach, respekt a nevíš, co tam na tebe prostě vybafne. A vnímáš, jako, že ty diváci tam třeba zpívají, jako, že tam je strašný hřev nebo něco, nebo že bys tam třeba fandějí tobě nebo naopak? Mně to funguje tak, že když se vlastně pustím už do ty samotné hry, tak tohle opravdu hodně jako dokážu vytěsnit. Samozřejmě jsou tam nějaký, pak když se ti třeba opravdu nedaří nebo něco, tak to začneš hledat nějaký chyby a začneš vnímat i to okolí a takový, tak to jako jo, ale to je dobrý, že tohle opravdu z ty palice. To je asi o tom, to je přesně o těch zkušenostech, kde prostě musíš vysnout. To musíš prostě fakt rád, to nikde takovou zkušenost nikde prostě nenabereš, takže musíš prostě hrát ty nejlepší šipky a hrát je co nejvíla a ty zkušenosti z toho získávat, to prostě fakt nikde jinde sehnat nejde. Budeme se blížit ke konci, aby to nebylo dlouhý, aby to nebylo nudný. Doufám, že to nebylo nudný. Já mám tady dvě takové věty, co mě poslal, nespomenu si na jméno, z Karlových Varů. Doplň prosím tě větu. Když je mi nejhůř, tak... Víc věci, ale když je mi nejhůř... Tak se jdu dál na čipky. Taky možnost, ale v poslední době, když je mi nejhůř, tak jdu prostě, podívám se na ty malé děcka, co tam dělají doma a to člověk prostě zvedne doma a jdu 100% vždycky. Momentálně se nejvíc těším na? Já se těším teďka strašně za dva dny na ty kvalifikace, které už tady od ledna, od konce ledna se modlím, aby už jsme na ně jeli, takže na to se teďka těším. A tam jsou ještě nějaký deka, jako covidový pravidla nebo něco, nějaký testování, nevíš, jak to tam je, nebo už to tam je jakoby volný, no, takže ani nic tam konkrétně nebylo. Co bys kázal všem fanouškům, nejen svým, ale i takových celkově, který tě třeba nemusí, když to si myslím, že není nikdo, ale který milují prostě živý? Jasně, jsou i ty fanoušci samozřejmě, který mají názory jako proti mě nebo takový, ale to je v pořádku, každý člověk má nějaký názor. A setkal se s někdy s někým, jako já vím, že pak takový... Osobně snad ani ne, na sítích jsou tam na sítích někdo, když se něco nepovedlo, tak tě tam trošku jako pohanil, ale já si myslím, že 99% těch fanoušků je úplně úžasných a pozitivních a prostě podporují mě a toho si strašně vážím a jsem rád, protože člověk samozřejmě nejenom, že to hraješ pro sebe, ale ty to chceš hrát i proto, aby právě tyhle fanoušci z toho měli nějaký zážitek
a získává vlastně nový hráče, který když udělají kurně dobrý, tyjo, to se tam daří, zkusím to, tak prostě samozřejmě ty šipky propaguješ nějakým svým způsobem. A já myslím, že to je takový vzájemný a naopak, když pak sedím na tom pokoji a čtu si tam ty zprávy, tak člověka to fakt jako říká, takhle se popláze, říká, že tak asi dobrý, když se jim to líbilo, no, takže prostě je to takový provázaný, je to perfektní. Máš zprávu hodně o nějakém zápase, co jo, se ti povede? Mám. Pročítáš to všechny, nebo odpovídáš, nebo jakoby to ani jakoby nejde? Hele, to zase ne, že by to úplně nešlo, ale to třeba chvilinku pár zpráv odepíšu, jo, pak se k tomu třeba zase vrátím, tak během pár dní ještě se k tomu klidně vrátím a snažím se, prostě když se někdo ptá nebo když někdo něco, tak se snažím odpovědět a když někdo píše prostě super, tak samozřejmě snažím se poděkovat každému fakt zvlášť. Pročítáš komentáře pod nějakýma těma nebo také zapojuješ se do nějakých diskuzích na sítích, málo. I když málo? Málo, pročítám, samozřejmě tak člověk je rád, když vidí nějaký, co se tam děje, ale moc se nezapojuju to. Takže nějaký vzkaz pro hejtry, který jako když se ti třeba nepovede zápas, protože není každý den posvícení a takový, ale to, tam už to není to, co býval a je slabý a tohle, tak co by si to poručil, když to slabý stavě co já nevím, no tak to umí říct každý, když se tam postaví sami. Já bych jim doporučil, ať dělají něco, je baví, no a co u toho asi nestará, když je to nebaví. No. Ať fakt děje a podporuje. No, vlastně, to není, přece to není o tom, aby se tam někoho, když se mu něco nepovede, tak aby se tam hnedka sundal jako na dno, to právě by asi mělo být trošku spíš naopak, že musíš trošku popíchat. Jo, to se mi právě líbí, že když někdo prohraje, tak ale super, dík za podporu, je fakt ty fanoušci jako z 99%. A vždycky se tam najde takový jako... Jo, najde se, tak vždycky se ten jeden třeba najde, ale to říkám, to je úplně zanedbatelný. Je to, nebudu říkat, je to třeba jako asi tady v Čechách, ale to asi funguje úplně všude, ale je fakt, že umíme každýho to, nejenom se bavíme o šipkách, ale všeobecně o tom sportu, když se někomu daří, tak každý je trenér. Se k němu, no za prvý každý je trenér, a druhý každý k němu zhlíží a to pak se něco nepovede a jo, no to je jasný, no, to nevěděli, to. Takže to je takový to. Dneska to je prostě na těch sítích, takhle to funguje, no. Ale super, že se to prostě děje, že to vůbec probíhá a nabaluje to další a další hráče i ty fanoušky, je to prostě, to je skvělý. Jsi hodně aktivní na sítích, jako co se týče toho, máš propotenci, obstaráváš sám, nebo se tím o to někdo stará, nebo jsi mi někdo pomáhá, nebo snažíš se to dělat vlastně sám? Pomáhám, mám pár jako pomocníčků, takže jako jsem takový, jako tím moc nebyl úplně políbený, takže já myslím, že do mě jsem nějaký storíčko, ještě ani nevím, díl na Instagramu. Takže... Tak je lepší mít někoho a dělat to kvalitně, než to dělat sám a dělat to kvalitně. Samozřejmě u mě to jsou spíš takový nějaký, jenom takový zkazky, ale do budoucna připravuju, že by to mělo být opravdu nějakou úroveň, co se týče prostě informovanosti o těch turnajích, o těch výsledkách tam, a to bych si jako představoval, aby tam na tom hráčském profilu to prostě takhle fungovalo. Taky live streamy s turnajem. Když je to možný, proč ne, ale to samozřejmě většinou možný nebývá z těch základních, ale prostě aby tam byla ten program, aby tam byly ty výsledky, aby tam bylo prostě kam se chystáš a teda. Je to tam třeba, já jsem neviděl nikdo třeba na sítích třeba zázemí, tak je to jako vysloveně zakázané tam něco postovat na sítě. Jo, nesmíš se fotit, kvítáme foťák, tak prostě nesmíš, tak jo. Hezky, pěkně. Poslední dotaz, zmínili jsme královku Pavla Kordu. Co nám k tomu řekneš? Kdy tě tam uvidíme, kdy to je? Pojď udělat Pavlovi reklamu, ať nás tam je, takže ať nás tam je tě, co nejvíc. Královka Czech Darts Open 2022. Jo, hala královka, bude se to hrát 13. až 15. května. Bude se hrát určitě nějaká národní kvalifikace. To znamená, že se tam může přihlásit kdokoliv, a kdo vyhraje, tak si pak zahraje. Tak si prostě zahraje, ty hráči zřejmě teda budou 4 Češi. A to je v rámci? Tam vlastně má jasný. Jistý, protože je na žebříčku. Ten jakoby musí. PDC. Nebo ten... I pro jeho by byl doslova blbý, kdyby... Ale jestli třeba Pavel má jakoby nakázaný, protože vím, že když bylo třeba do Alipaly, byla kvalifikace a když nebyl žádný turnaj, nebo když nebyl žádný držitel karty, tak se musela hrát přesně to, protože to se hrálo u mě na kvalifikace. A že vlastně bylo, že prostě přesně to musí být nalajnovaný, kdo a jaký je systém. A pak doma, když měl někdo kartu, třeba jeden člověk, tak
ten druhý pak šel z nějaký kvalifikace. U toho Adama, ten Adam má to místo z ty pozice jistý, že prostě figuruje na hlavním jehličku od Romery. Tam, když tam budou dva hráči, který budou nejvíc umístěný, tak tam budou ty dva. Každá ta země může dva hráče z toho hlavního žebříčku tam dát. Plus zbytek, co učí ta německá z PDC, kolik teda tam máš jakoby míst v tom turnaji pro vlastně pro ty hráče. A to jsou jako hráči, který si tam dobrý, a vyhrajou třeba kvalifikaci, ne? Vyhraješ kvalifikaci a zahraješ si první kolo. První kolo normálně oficiální, tak jak to má být, není to žádné jako sranda, nevím, je tam někoho hodí, který se někam nepočítá. Je to vysvětlený první kolo, i když nejsem profesionál. První kolo na pódium, pěkně si to tam odbídeš. Super, tak to je výzva pro všechny, pro všechny šipkaře. Nejenom pro ty šipkaře, ale samozřejmě ty diváci bych tam chtěl ještě pozvat, protože ta akce prostě s těma top hráčima bude neskutečná. Já doufám, že teda se kvalifikuju taky a konečně si po dvou letech čekání na ty Královce hrajeme. Takže nemáš místo jistý. Já nemám místo. Nebo ty seš teď kamrán jako tu stojí hráč, který si to musí vyhrát. Musím se kvalifikovat, to znamená buď vyhrát nějaký peníze v žebříčku ještě před tím turnajem, anebo projít národní kvalifikaci. Tak budeme doufat, že? Já doufám taky, protože říkám dva roky, když jsem to místo jistý měl, tak se to bohužel nekonalo, takže... Je to pravda, že tady to vlastně je to přesunutý už z minulého roku, nebo ještě z před minulého. Minulého, takže si to prostě pohlídám a už jsem to jednou zažil hrát s těmi domácími divákama a je to teda neskutečné. Bylo to super, byl jsem tam taky hned na první řadě. Takže 13. až 15. května Hala Královka, zprávě od Pavla, lístky jsou ještě? Lístky ubejvají, takže rychle. Takže opravdu, kdo rychle ještě koupi. Se rozmýšlí, tak ať ten lístek si koupí, protože bude z toho nadšený, bude z toho fakt nadšený. Vlastně před dvouma rokama, nebo před třema rokama vlastně hodil Price 9. Price tam hodil 9. To se hrálo už na výstavišti, nebo v Letňanech. S Olenem Galentem, myslím, že tam vyřadil 9. Tomu to ještě šlo. Takže to byla paráda. A ta hala sama o sobě, ta Královka, je pro ty šipky teda úplně pecková, takže to říkám, docela doporučuju všem. Výborný. Kájo, děkuji ti za návštěvu. Já děkuji za pozvání. Doufám, že se to všem líbilo. Kdyby byly jakýkoliv dotazy, ještě se ptejte do komentářů. Sledujte YouTube, sledujte Facebook, sledujte Instagram a ty HK a další host bude znám v nejbližší době. Mějte se hezky. Ahoj. Všechny zdravíme. Mějte se.